dalšího videjka a dneska dalšího videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z našeho dobrodružství, kde jsem mrňavej jako mravenec, v uvozovkách jako mravenec, protože když si všimnete, tak krásně jako tady jako jedu na králíkovi, zajícovi, chápeme se, a jsem v podstatě jako jednoblokovej, chápeme se. Musím říct, že tohoto vypadá hrozně jako superový dobrodružství a zatím to jako je takový fajn, že prostě máte tam nějaký questy, co máte dělat a podobně a pomalu jistě se dostáváte prostě dál v tom příběhu, vypadá to fakt dobře. Nicméně lidi, určitě pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když to bude třeba až 800 likeů, tak by to bylo vážně parádní. No a my můžeme rovnou pokračovat zase dál v tom našem královském příběhu. Nicméně, my se máme teda dostat tady, tady vypadá, že tady bude nějaká tma, ty kráso, to není moc dobrý. Já možná asi králíka tady teda momentálečko nechám. Čau kámo, užívej se tady. Jo, ale já ho stejně budu potřebovat, ty kráso. Já jsem si myslel, že nebudem ho potřebovat, protože jakože tam bude moc jako skákat, jo, ale evidentně ho potřebujem tak či tak, takže já si tam, ty, tak to by bylo pěkně na prd, kdybych já byl tady v té dobře, ale má bych se tam zaseknul. To by bylo jak na prd. No jo, takže my vlastně když dáme checkpoint, tak možná teprve tady už nepotřebujeme toho králíka, chápu. Nebo, no uvidíme prostě, hele, dáme se teďko, vlezem z něho a máme se teda dostat tady teda dolů a získat 10 diamantů. Jde teďko tady naším questem, naším úkolem a už máme první dva. Máme lektvary na regeneraci, což se nám celkem bude hodit. Ty jsou v podstatě tady kvůli tomu, kdybychom náhodou spadli a prostě neměli bychom HPčka, chápeme se. No ale i tak já si vezmu zase i toho králíka a počkej, F5-ku si dáme a půjdeme pomalu, ale jistě prostě dolů, asi to vidím teda na to. Tak, hezky musíme pomalu jistě takhle skákat dolů. Tak, tady máme další dva diamanty, další lektvary na regeneraci. Jakoby ten cobblestone jeho brát nebudu, protože mi to trošičku jako přijde jako celkem zbytečný brát ten cobblestone, teda ne, že ne. Teďko přemýšlím nad tím, jestli jsem možná toho králíka neměl nechat nahoře, takže, protože když dám potom jakože return to checkpoint, tak možná ten králík zůstane dole. No, doufejme, že nezůstane dole. I když teď, když dám return to checkpoint, tak se objevím tady. No tak to bude pěkně na prd. Ok, hele, další dva diamanty, mám jich 6. A ne! Tak to jsme v řiti. You are back at the checkpoint. Jo, jsme zpátky na checkpointu, jenže problém je teď momentálně to, že teda ten králík, která... You are back at the checkpoint. Já nechci na checkpoint znova, boha. Problém je teda, že ten králík, no, jak to říct, on je dole. A my za chvilku jako budeme nahoře a budeme bez králíka. Do hajzu, co máme teď teďko s tím králíkem tam dělat, to fakt teda nevím. To bude pěkně na prd. Ok, ale jsem já teďko teda tady a musíme teda získat teda poslední dva diamanty, což jsou teda tady u tohohle. Oh, dokonce víc diamantů, mám 13 diamantů, což je paráda. Ok, if you have 10 diamonds, you go back to the weapon spin. Record to checkpoint máme dát teda, jo, a teď mám checkpoint tady, tak já nevím. Počkej, tak já spíš teda to udělám tak, že já vlezu na toho králíka a dáme return to the checkpoint, jo. Tak jsme v řeti, lidi, nemáme králíka. To si dělají ze mě legraci. My jsme přišli o králíka. To ne. Proč tady nejdu takovýhle jako... Jo, že my tady spolu mluvíme, že mám pro tebe ty věci, co jsi chtěl. This more than enough, I'll get to work right away, jasně. Už tady začíná dělat teda meč, super, excelentní zbraň. Use in your struggles ahead, jasně, takže, diamantový meč jsme dostali, takže tu aspoň něco. A dungeon key jsme dostali, ok, go to the dock and sail up the river to the dungeon and then open the stone brick door key with the key. Jasně, takže... Možná ani toho králíka teďko v podstatě ani nepotřebujeme. Už jen kvůli tomu, že máme se stejně dostat sem. Máme si snad jakoby vzít právě tady nějakou loď. Ok, checkpoint. A jo, mám tady teda nějaký peníze, mám tady samozřejmě jídlo, syrová rybač. Máme tady XP, dej mi XP. Paráda, máme level 1. No a v podstatě měli bychom si teda vzít nějakou loď. Nebo my máme jako loď jako stále teda jako máme tady dokonce lososa, dobré.
A máme někam jet? Kam přesně máme jet? Počkej, podíváme se na to, kam přesně máme jet. Sail up the river to the dungeon, then open the stone brick door with the key. Jasně. Takže máme, jo, lodička tady je, ještě jaký mrňavá, ty kraso. Jak je ta loď mrňavá? Bože můj. OK, tak to je hodně zajímavý. Dostali bychom toho králíka tady teda jako nechali. No bohužel, co se dá dělat. Tak teda, jedeme teda do nějakého toho dungeonu. Myslím si, že tamhle to asi je ten dungeon, předpokládám. No a máme tam teda asi možná posabět nějaký zombíky, předpokládám asi nejspíš. Hledám možná něco, se teďko děje, ne? To možná bude ta součást toho dungeonu, nebo já nevím. No a máme tam teda, samozřejmě teda, zabít nějaký, asi předpokládám nějaký monstra. A samozřejmě máme otevřít teda nějaký dveře teda tímhle tím klíčem. Lidi, proč mi přijde, že možná teda je asi nějaká skrytá věc tady dole. Čušte na to. Já potřebuji se teda dostat teda nějak dolů. Ne, tady, víte to? Nejde nějaká skrytá věc. Vypadá to, že ne. Já jsem si myslel, že tady fakt bude nějaká skrytá věc, protože to fakt jako vypadalo divně. OK. A už jsme neměli to. Kyslík, fakt. No dobře. Tady to přede mnou, to jsou jako ty dveře? Asi jo. Oh! Jak se to přede mnou otvírá? To je hustý. Oh, nice. Paráda, tak dveře se před náma otevřely, máme tady checkpoint. Ojoj, ojoj, máme tady mrňavýho zombíka, máme zabít všechny teda monstra, předpokládám, to tady teďkom dajeme, to tady i napsalo. A já jsem to ani nepřečet, počkej, takže musím se teďka na to podívat, co tam teda ještě psali. Počkej, musíme porazit všechny, dobrý. Tam má dokonce na sebe tu helmu do hajzlu. Se tam napsáno, že we know the new sword and unlock every section of the dungeon. Dobře, máme porazit úplně totálně všechny moby a máme odemknout úplně totálně všechny sekce tohohle dungeonu. Já si myslel, že zezadu někdo po mně jde. Dobrý. Nevím, jak to máme ale odemknout. To možná bude trošičku problém, ale nebo to nebude problém, protože začí, když vlezeme tady druhý nahoru možná. A jo, tady se mi něco otvírá. Jestli jde, že odemknout jakoby unlocky, jakoby prostě jakože spíš odemknout si nějaký tyhle ty sekce. Takhle tím, tím stylem. Že prostě k tomu přijdem. Ojojojojojojo, tady to nevypadá moc dobře, my se dokonce přede mnou začínají i spavnovat tady. Tam je nějaký mob, nevím co to tam konkrétně teda je, ale má dokonce lopatu nějakou. Ježíš Maria, musí se přede mnou furt spavnout další a další. Další zombáci, OK. To není moc dobrý. Dobrý, v pohodě. Co tady dál? Já potřebuji zabít boha. Dělej, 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 dělej. Umři, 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 mám málo hápek, ty krása. Počkej, já mám ty zlatý jabka. Počkej, on se dokáže portovat. To vidím poprvé v životě, že se ten může portovat, hele. Já se vezmu jablíčka, jo. Máme zlatý jabka, tak to musíme přece využít, ne? A dokonce i normální teda jabko, i když teda to normální jabko teda ne, jako to nedělá vůbec nic, teda teďko teďkom tady přišlo teda, ale nevadí. Tak, tady tebe já taky zabiju. Teďkom tady teda nedělá vůbec nic, ale to je v pohodě. Tak, tady už máme tohoto skeletona. Dobrý. Tady ten má teda tu lopatu, jak jsem říkal. Vyskákejte tady nahoru, je tam asi odemkne další sekce teda koukám. Dělej, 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 zapoho, on má to zlatý brnění, nevypadne z něho, vypadlo z něho zlatý brnění. Dveře se mi otevřou, až teda zabiju prej všechny moby. Takže musíme zabít úplně totálně všechny moby, což jako, no, je to teda otrava, ne, že ne? Protože oni teda ani po mně jako nejdou, hele, vezmu si na sebe to dobrnění, aspoň něco kousek. Aspoň nějaký brnko. Dělej, šup, dobrý. A poslední dva, podle mě. Pojď, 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 nevypadlo z něho nic. Další jsem musel spavnout, jako vážně. Dobrý, a tady máme teda posledního. Oni po mně ani nejdou, tak je to úplně zbytečný, protože jsou ty kráso. A tamhle ještě jeden. Dva tady jsou dokonce. A vážně mi z něho vypadl luk, tak aspoň něco, hej. A už se to otvírá, ne to není luk, to je ta... To je kuš. Kuše.
neboli prej samostříl v češtině, ty kráso. Ne! Já jsem spadl až dolů do hajzlu! Tam byla čestka! To je docela dost naprd teda, abych se přiznal, no tak nevadí. Hold, prostě nezískáme do CFT čestce. Teďko přemýšlím nad tím teda... Aha. Moje poměrně nejdou, tak já... No, to taky asi prejdou. Ale jenom tyhle ty zelený, má klasický, tyhle ty šedivý poměrně vůbec jako nejdou, to je docela jako zvláštní teda, ne, že ne? No, tak já jsem v pohodě, víte co, aspoň prostě po mně nejdou, jako no, já si teďka s tím můžu takhle proskakovat. Ajaj, už moc asi si proskakovat nebudem, lidi, do hajzlu. Do hajzlu, do hajzlu, počkej, já si dám return to the checkpoint, radši. Radši jsem si dal return to the checkpoint. Jinak, co vůbec máme tady, jo, tady tudy jsme mohli jít, koukám, že předtím, ale... Bohužel to teda, ale... My tu máme nějakou čestku. No vidíte to, ooo! Takových věcí, co tu máme, no tak to je hodně dobré, to vidíte, já bych třeba na tohoto vůbec ani jako nepřišel, že něco takového máme. Takže teďko můžu dát zase znovat. Můžu na checkpoint, ano, jak mi teďko řekli, že jste zpátky na checkpointu. Tak, jdeme teda tudy. A prostě půjdeme takhle tady tudy asi znova, no, prostě, že prostě to projdeme a nikdo to vůbec nevadí. Ale vezmeme tu čestku, jo, prostě lepší, než to bychom si tam teda nechali pozabíjet, jak to tam bylo předtím, tam, já bych tam určitě zhebnul, hej. Tak, počkej, já se musím dostat sem. OK, teď máme, no jo, hele, šíp zdraví, OK. Jde nějaký další coiny, mě by celkem zajímalo, k čemu ty coiny budeme využívat teda. Tady můžu tudy někam jako taky procházet, nebo ne, mně spíš přijde, že asi ne. OK, a vezmeme si na sebe teda ty kalhoty, aspoň máme taky na sobě něco. A dobře, parádně jsem využil ten samostříl. Dobrý. Aspoň takhle můžeme z dálky teda jako dostávat. Jaj, se nemůžeme trefovat vůbec. Dobrý, na dva hity, paráda. Tamhle dokonce i neviditelné, vidíte ho. Tamhle. Jeden hit. Dva hity, paráda. OK, hele, já půjdu asi dál. Doufám, že teda... Jaj, vojde, jsou ze spoda i ty, co střílej do háje. Já doufám, že tady... Jako vážně se mi to zase otevře. Až zase... zabiju všechny moby. Já musím zabít ty skeletony do hajzlu, dobrý. Tak, ale já se vezmu meč teď na tohohle. Yes. Nechápu prostě, proč musím zabít prostě všechny, jenom aby se to odemklo, takový to prostě. Už to můžu stejně dávno prostě tady obejít, tak to, k čemu mi to je? Víte co, jako... Logika. O, tak je to stane jako do hlavy, jo. Jeden hit a je po něm. Hustý. No tak teďko ne, no. Jaj, co akorát se trefit, že jo. Dobrý. Možná jako vypotřebujeme všechny ty šípy, jo, ale tak... Jste k čemu my jinýmu jsou, že jo. Okej, okay, dobrý. Dva, dobrý, double kill. Další kill. Další kill. Ještě jednoho, šup. Jako vážně. Cípni, dobrý, nejde po něm. Tak, co tu máme dál? Sakra, mě ve vodě. Mě ve vodě tu máme. Tak to budeme pojám muset tady... Oh, triple kill? Paráda. Jsem trošku jako nečekal teda, jako ne, že ne? Dále mini zombíka, ale vážně se musí spavnout ještě zase nahoře. To si děláš fakt legraci, ne? Kdyby aspoň za mnou šel, ale prostě on tam stojí jak dement, jo. Ha? Vete? Když jsem nezabil všechny, ale vzadu ještě jeden, tak co to jako je? Tohle to je trošku asi rozbitý, ne? Že ne, jako. No tak jdeme tady tudy dolů. A jsme tu. Máme checkpoint. Dobře, prej jsme splnili dungeon. Super. As a reward, here is a new vehicle, the lava wheel. Počkej, máme nový. Nová věcička.
Place it on lava and move across molten rock pools. OK, počkej, tak to teda položíme tady. Ježišmarja, co to? Počkej, na co že to máme teda položit? Place it on lava and move across molten rock. Jasně, počkej, takže šup. Já už jsem na to. Co to sakra? Ježišmarja! Prostě jedno kolka na lávě. To je jedno kolka na lávě, lidi. Jako vážně? Tak to je fakt velká kravina, teda ne, že ne, ale to je fakt kravina. A vždycky se to zničí, když prostě narazíme do něčeho jiného. Ježiš, to je blbost. Lidi, já myslím, že teď můžeme krásně asi ukončit. Příště už teda půjdeme do nédru, kde se teda asi utkáme s vidrem, předpokládám, nevím. A se ho zabijem. Takže uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že se vám veliko líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme lidi někdy příště, teda snad u pokračování jejich světý mapy. A snad chceme, jak dohrajeme. Tak zatím, mějte se. Čus.